Je před námi poslední část našeho dnešního společného setkání, tedy dnešního společného jednání k návrhu metropolitního plánu. Já jenom připomínám, že jsou tady dva infopointy z počítači, kde jsou k dispozici experti, jednak na zodpovězení detailních dotazů, třeba které se týkají určitých parcel, nebo samozřejmě i na to, abyste se tam mohli podívat a třeba pak váš dotaz lépe sformulovat. Je tady i mobilní podatelna, kde je možno rovnou podat připomínku. Dotazy, na které se nedostane, budou vypořádány písemně do 14 dnů. To zaručí, že stihnete ještě podat tu připomínku v oné 30-denní lhůtě. Ta začíná běžet, počínaje dneškem. Dále je možné se obrátit s dotazy ještě do 20 hodin nebo zítra od 10 do 18 na informační kontejner, který je teď konkrétně na Vítězném náměstí. Také je možné zastavit se v takzvaném kempu, neboli v Centru architektury a městského plánování v areálu takzvaných Prágrových kostek v Emouzích. Tam je mimochodem taky ten návrh metropolitního plánu vystaven až do konce července. To dnešní jednání nebude trvat v žádném případě déle než do 18 hodin a provoz mobilní podatelny a infopointu bude do 19 hodin. Tak snad jsem řekl to podstatné. A teď, dámy a pánové, čas pro vás, jak jsem říkal. Jenom připomínám, že tedy ve společném jednání své připomínky případné může podat každý občan a ty zásadní připomínky pak mohou podávat ony městské části. Takže proto jsme nejprve tedy měli tu část tohoto setkání, kde dotazy k pozdějším případným připomínkám mohli podávat zástupci dotčených orgánů a také jednotlivých pražských městských částí. A teď tedy, i když jste zde sedí zástupci městských částí, tak už to bude tedy občanské. Nicméně zástupci městských částí jsou také občané a mají právo se ptat. Jestli dovolíte, omlouvám se. Pánovi, za vámi jsem slíbil dotaz jako prvnímu a pak vy budete druhý a vy budete třetí. Ano? Takže prosím, prosím v tomto pořadí. Čím víc rukou bude nahoře, já si to pak nezapamatuju. Já se pokusím dát slovo všem. Prosím, pravidla budou stejně, možná ještě o něco striktnější než předtím. 2 minuty na dotaz max. Prosím. No, dobrý den, já to mám hrozně jednoduchý. Já jsem se nechtěl hlásit, ale zdálo se mi, že ta uvázla předtím ta diskuse na mrtvém bodě, tak jsem chtěl využít času, protože zas musím utíkat pro vnučky. Mám jednoduchý dotaz, už jsem to tamhle sdělil kolegyně za předsednickým stolem. Týká se to webové aplikace. Promiňte, ještě kdybyste se jednou představil, omlouváme se. Jmenuji se Lhoták a jsem ze Spolku pro ochranu zeleně na Balkáně, Krejcárku a Pražačce. Trošku jsem to poplil teďka. A protože se blíží doba dovolených, tak jsem si chtěl dopředu připravit tu webovou aplikaci pro podávání připomínek. Řádně jsem se přihlásil všecko a začal jsem to vyplňovat a jen jsem tam narazil na drobný takový, mně se zdálo formální nepřesnosti, protože my jako dobrovolnický spolek, a myslím, že to platí skoro pro všechny, nemáme žádného jednatele, který je tam zmiňoval a máme 2 osoby, které musí učinit vždycky jednání a musí podepsat každý dokument. No tak jsem se na to chtěl zeptat, jestli tomu dobře rozumím a jestli by to nešlo upravit tak, aby to vyhovovalo i těm dobrovolnickým spolkům a SVJčkům a takovým organizacím. Je otázka, jestli je to přímo dotaz na někoho zde sedícího. Tamhle je to dotaz na paní úplně, úplně pravo, ale on se jí do toho nechce trošku. Prosím. Já se na to pokusím odpovědět. Každá připomínka musí být podepsaná tak, aby jsme ji mohli ztotožnit. Jaký jsou vnitřní stanovy spolků, to my opravdu kontrolovat nemůžeme ani nedokážeme. To znamená, ta připomínka, když budete podávat jménem spolku, musí být podávána jménem vaším, aby jsme mohli dokázat vás totožně, ta musí být podepsána nějakým tím jednatelem, ale my nejsme schopni prostě ověřit každý spolek, jestli má v stanovách 2 podpisy, 3 podpisy, 1 podpis, to nedokážeme. A není jednodušší, promiňte, že do toho vstupuju, aby to prostě někdo podal, kdokoliv, a vy se ve spolku prostě neformálně dohodnete, že zrovna třeba vy, pane Lhotáku, tu námitku podáte. Mně by to přišlo takové, jako odúřednit to trošku, by mě přišlo logické. A jo, mně to je jabko naprosto jedno, to jenom abych vyhověl stanovám a aby to bylo v pořádku, kdyby došlo k nějakým problémům. No tak se mi zdá být jednodušší, kdyby tam bylo napsáno, že to podepíše
odpovědná osoba nebo odpovědné ale otázky a ne jednatel. To jinými slovy je totéž, co říká pan Čemus, protože opravdu nikdo na hlavním městě, nikdo na magistrátu asi nebude zkoumat, jakou strukturu má kde jaký spolek. Promiňte, řekl jsem kde jaký, to znělo ošklivě. Jakou strukturu má jaký spolek, jsem chtěl říct. Promiňte mi to. No, dobře, a zjišťovat, kdo tam je odpovědnou a méně odpovědnou osobou. Takže nahrává se to a když tak, kdyby došlo k problému, tak se dá pustit záznam. Jo? Určitě, určitě ano. Jestli byste k tomu něco chtěla dodat. Já jsem vám vysvětlila, že v tomto případě vy to vyplníte za váš spolek, podepíšete se a jestli teda chcete naplnit ty stanovy vaše, tak se tam podepíšete vy a ještě ta druhá osoba. No jo, my si s tím nějak poradíme. Ale pokud se podepíšete jenom, vy nám to teda jako nevadí, protože my vaše stanovy neznáme. Jinými slovy, pro mě možná podstatnější, bude to mít úplně stejnou platnost, tedy pro to vypořádání té námitky to má stejnou platnost. Chápeme to? Tak, skvěle. Děkuji. Dobře, děkuji moc krát. Vám jsem slíbil hned jako druhému dotaz, pak vám a pak jsem viděl vás, ano. Potom budete vy a pak budete vy. V tomto pořadí, prosím. Dobrý den, já se jmenuji Tibor Vanza a jsem předseda Pirátů na Praze 4 a měl bych dotaz, buď to na pana Boháče nebo na pana Kouckýho, kdo se s ním vypořádá. A chtěl bych se zeptat, bylo vypracováno několik posouzení toho metropolitního plánu, dva zadala přímo paní náměstkyně Kolínská, pak je tady posouzení společnosti pro stavební právo, je tady nějaký materiál, který vypracovala asociace developerů a všechny tyhle ty materiály mají několik společných bodů, ve kterých kritizují ten metropolitní plán, tu jeho metodiku. Zároveň pokud se podíváme na to, jaké zásadní připomínky schválily jednotlivé městské části, a tak z velké části se zase jedná o ty samé problémy. A mě by proto zajímalo, proč IPR dosud nějak veřejně odborně nereagoval na tyto posouzení. Jsou zatím akorát nějaké vágní mediální vyjádření, ale já bych opravdu rád viděl, a když už existují takhle rok, dva staré posudky, které jsou nějaké konkrétní odborné připomínky, tak aby k tomu existovalo vyjádření IPRu. K tomu se stavíme, že to bereme, tady máme jiný právní názor a k tomu nějaký právní posudek. Proč nic takového neexistuje, proč se tady neustále opakují ty samé stížnosti, ty samé připomínky a není to veřejná diskuze, je to házení stěnu o hrách. Děkuju. Děkuji vám. Tak kdo se k tomu... Já bych se s dovolením pokusil odpovědět, byť si teda myslím, že ten dotaz nesměřuje ke společnému jednání, tedy k tomu, proč jsme se tady sešli. Jo, to asi bych podotkl jako první. Za druhé, samozřejmě jsou možné různé oponentní názory. My si za návrhem plánu, tak jak je připraven, stojíme. Jsme přesvědčeni o tom, že pro město je dobře a teď právě začíná ta fáze tedy jednání společné o tom, aby se ten návrh případně upravil na základě zásadních připomínek nebo jiných stanovisek. To znamená, my teď jsme na začátku toho procesu, v kterém se ten plán bude upravovat. Mně připadá, že ten dotaz, jako nerozumím tomu úplně, kam směřujete. Já, jako není to připomínka, ale přišlo by mi, že ty emoce tady a všechno by mohlo být mnohem klidnější, kdyby IPR na to nějakým způsobem veřejně zareagoval a nečekal od vydání posudku dva roky, až začne oficiální společné projednání. Máte nějaký právní názor, tak ho zveřejněte a já si to nějak proberu, ukážu to, nechám si to od někoho vysvětlit a byl by mnohem spokojenější. Asi tak, děkuju. Dobře, váš názor, děkuju. Já bych to možná ještě doplnil, my jsme si ty některé posudky objednávali, některé byly objednány zvenku proto, abychom modifikovali třeba návrh metropolitního plánu pro společné projednání a to se stalo. Cílem těch posudků nebylo vést odbornou polemiku a souboj právních názorů, cílem těch posudků bylo, abychom my měli nějaký kritický názor a na jeho základě případně upravili návrh plánu. A to jsme udělali, tedy jako pro nás je to splněno, pokud je poptávka, a myslím, že
že se jako reakce je čitelná nebo se objevuje v tom současném změní návrhu plánu. Ten návrh se změnil poměrně výrazně od toho prvního odevzdání. Tak možná je asi třeba srovnávat ty verze případně. Troufám se, abychom se už necyklili. Děkuju. Vám jsem nabízel tu možnost, protože jste zvedal ruku předtím. Už je u vás kolegyně z druhé strany, prosím. A potom vím o vás. Ano, prosím. Děkuji, Janoušek, platforma revize metropolitního plánu. Já bych se chtěl zeptat na dvě ověřovací studie, které měly ověřit principy regulativu územního plánu. Je to studie pro území Nová Harfa Rokytka a území Západní město. Obě dvě ty studie byly zpracovány třemi autorskými kolektivy. Bylo to publikováno 7. června 2018 na stránkách magistrátu. V obou dvou studiích je uvedeno, že regulativy nelze naplnit nebo že nejsou v pořádku, nebyly dobře stanoveny. Je tam i pochybnost o správné kategorizaci území. Rád bych se zeptal, čím to? Lakonický dotaz. Tak. Opět to tady není asi otázka úplně k tomu návrhu plánu, protože já jenom připomínám, že tohle je skutečně společné jednání o návrhu toho dobře, plánu. Tak já teda zkuste dovolím přeformulovat třeba maličko. Dobře, já se tedy zeptám, jakým způsobem zpracovatel nebo respektive pořizovatel územního plánu zpracovával ty regulativy a jestli teda pro každou tu lokalitu, každou tu transformační zónu ty regulativy byly stanoveny individuálně. Osobně si myslím, že pro autorský kolektiv z vící 5% pracovníků IPRu to byl trošku nadlidský úkol. Takže si myslím, že to bylo spíše jakési schematické a působí to spíš jakoby šablonka. Spíš jako dobře, taková strategická hra a zajímalo by mne, otázka ještě neskončila, zajímalo by mne, jestli by bylo tedy možné. Pojďte, ona byla otázka, to už byl názor, tak proto jsem vám do toho chtěl vstoupit. Ještě jsem neskončil. 20. června paní primátorka zahájila publikaci Golémia, což jsou teda otevřená data magistrátu. Tak bych se rád zeptal, když teda jsou k dispozici tato data, jestli by také metropolitní plán mohl být prezentován formou takových otevřených dat a jestli by principy metropolitního plánu mohly být ověřeny třeba nějakou strategickou hrou. Ono to trošku působí, to pojetí toho metropolitního plánu působí trošičku jako nějaká strategická hra. Tady to zvedneme, tady to snížíme. Jste na 2,5 minutách i s tou vsuvkou a už to, prosím, zkuste sformulovat tu otázku. Já vám nechci brát slovo v žádném případě. Zajímá mě, co se s tím bude dělat a jak se metropolitní plán ověří, že funguje. To už nepochybně k tomu je, takže pan ředitel Boháč bude tak laskav a odpoví. Já se hrozně omlouvám, ale já jsem pořád nepostřehl tu otázku. Pokud se ptáte na regulativy, tak musíte specifikovat, které a konkrétně. A prostě vy tady berete nějakou odbornou tezi, obecnou tezi o tom, že se jedná o strategickou hru. A já vůbec nerozumím tomu, na co se ptáte, tak pokud to dokážete prosím sformulovat, tak já jsem připraven odpovídat. Dobře, takže zkusím ještě jednou. Princip tvorby metropolitního plánu je schematický, v podstatě se jedná o tvorbu nějakých kategorií a zatřídění těch kategorií do toho území. Tak se ptám, jestli ty parametry jsou stanoveny jednotně pro ty typy těch území, myslím si, že ano, a proto mě zajímá, jak to bude fungovat, když je to jednotně. Nebo jestli někdo dobře někdy stanoví ty teď parametry otázka individuálně. Otázka už byla položena, takže poprosím o alespoň pokus o odpověď, pánové. Pořád pro každou plochu, řekněme, v plánu, je řada různých regulací, různých kategorií. To prostě, jako já, my na takto obecnou otázku nejsme schopni reagovat. To prostě je ano i ne, jak je, já se omlouvám, ale to prostě není otázka, na kterou je možné. Pokud neodpovíte, obávám se, že se v tomto, promiňte. Zkuste odpovědět, protože pak se v tom zacyklím, já vám to slovo dám, ale zkuste se s tím nějak vypořádat. Nebo možná pan architekt Koucký, jestli by se s tím vyskusil vypořádat. Budu specifikovat. Vydržte, dám slovo panu architektovi a pak dám slovo vám, ano. V
panelu však bude pokládat ty otázky opakovaně, to je v pořádku. A pokud ani neodpovíte, tak asi bude, tak proto vás vyzývám k odpovědi. Já odpovím velmi snadno. Probíhá společné jednání podle paragrafu 50 stavebního zákona. Jestli máte pocit, že to je špatně, pak se musíte obrátit na zákonodárce. A to společné jednání a následně úprava návrhu a veřejné jednání je to, co ověřuje ten návrh. Jinak je to práce, která spadá pod autorizaci komory a můžete se samozřejmě obrátit i tam. To, že máte jiný názor, na to máte jistě právo a můžete si podat připomínku. Děkuji. Děkuji. Tak prosím, ale už velmi stručně, ano? Ano, to byla odpověď formálně právní, nikoliv meritorní. Celý metropolitní plán možná bude fungovat z formálně právního posouzení, ale hmotně právně nevyhovuje. To je váš názor. Dobře. Ano. Prosím, už se necykleme. A jak říkám, tohle není platforma pro vyjadřování názorů bez otázek, není to demonstrace. Je to, prosím, pěkně platforma pro otázky. Takže pojďme dál. Vy jste se ptal. Ještě jestli... Počkej, jestli ano. Ještě můžu, ještě ano, byla první otázka na ty studie. Dobře. Na ty bych odpověděl. Studie byla předána, studie obě dvě byly zpracovány ve třech variantách, podlehly procesem projednání a v současné době se vypořádávají připomínky. To znamená, ty studie nejsou ještě ukončeny. Tak, děkuju za upřesnění. Prosím. Dobrý den, moje jméno je Roman Hájek a můj dotaz se týká konkrétní oblasti. Je to oblast na území Prahy 7 Troje a je to mezi povodňovým valem, současným povodňovým valem a ulicí Trojská. Jak jsem si všiml, v návrhu územního plánu je tam plánovaná zástavba. Konkrétně je tam, myslím, zastavitelné transformační území pro osobní výstavbu. Já v té oblasti bydlím. Ta oblast už již za před revolucí byla chráněna povodňovou hrází, která nás měla ochránit před stoletou vodou. V roce 2002 tato hráz naprosto nestačila, bylo tam asi 2 metry navíc. Následně se tam postavila hráz, která nás má chránit nad tou hladinou povodně v roce 2002 plus půl metru. V roce 2013 tato hráz, voda na této hrázi dosahovala půl metru pod vršek. Já se domnívám, že to je velmi riziková oblast. Mě by zajímalo, proč do této oblasti navrhujete další zástavu, rozšíření zástavby. A případně, jestliže tam teda, a to já jsem přesvědčený, že to v blízké době se tam skutečně opět něco odehraje, kdo převezme odpovědnost vůči stavebníkům, který si tam něco podstaví. Děkuju. Zcela jasný konkrétní dotaz. Za minutu 13, děkuji pěkně za váš dotaz. A teď se jenom dívám, kdo odpoví, jestli konkrétně pan architekt Koucký bude tak laskav. Troja. Já na to nemůžu říct nic jiného, než to, že jestli se vám to nelíbí, tak podejte připomínku. Já si myslím, že každá ta plocha je definovaná jako cílový charakter a je odůvodněná. A ta zástavba tam byla už v současném plánu. To znamená, že v rámci právní kontinuity není tak úplně jednoduchý říct, že to z ničeho nic bude nezastavitelný. To je všechno, co se k tomu dá říct. Já bych si dovolil vás poprosit o trošku rozšířenější otázku, protože jsme říkali, že tahle platforma je proto, aby mohli občané položit otázku, aby třeba na základě odpovědi mohli položit tu... Nezlobte se, ale o rozsahu mé odpovědi budu rozhodovat já. Dobře, ale já vám tu otázku, nezlobte se, zase můžu zopakovat, protože mně připadá, že když ta otázka padla, bylo by dobré zkusit třeba na konkrétní dotaz dát odpověď takovou, která potom už tu námitku případnou může zkonkretizovat, protože od toho tady jsme. Jestli už nechcete k tomu říct, tak já to beru. Jako protipovodňové opatření Prahy je komplexní řešení, které je komplexem určitých opatření a rozhodně bychom si nedovolili nakreslit zástavbu tam, kde by toto protipovodňové opatření neumožňovalo. Taky to tak není. Všude, kde je aktivní záplava a podobně, tak se samozřejmě stavět nesmí. Nedovolím si hodnotit vaše odpovědi, ale myslím, že tohle je už odpověď, ze které se už dá 100% vyjít. Jestli máte nějakou doplňující otázku, tak ji klidně mějte, ale myslím, že pan architekt to řekl jasně. Více dá, já samozřejmě ten podnět podám, ale nebyla mi zodpovědná ta zodpovědnost za případné škody.
se k tomu chcete vyjádřit, k odpovědnosti za případné škody? Územní plán se není odpovědný za případné škody, nezlobte se, to je naprosto irrelevantní otázka. Prosím zase vás, abyste nehodnotil ty otázky a vás prosím, abyste se obrátil tedy na místo, které je k tomu určené, protože evidentně tohle asi opravdu není ta správná platforma. Děkuju. Další otázka, prosím, vidím vás, ano, a pak dáma zde. Nejprve ten pán, který se hlásil, a pak vy, jestli budete hned potom pánovi, takže klidně si mikrofon už nechte v ruce a vás poprosím, abyste se ujal slova, prosím. Tomáš Vích, architekt, publicista, občan Prahy 1. Můj dotaz směřuje k zástavbě na Praze 1, to znamená v památkové rezervace, a porovnáním s dnešním stavem a s návrhem v metropolitním plánu, to vypadá, že kromě toho známého náměstí Miloše Formana, který teď z náměstí se pravděpodobně stane zastavitelným a zastavěným do úrovně jednoho podlaží, po vstupu našeho pana starosty Lomeckého, tak tam jsou desítky dalších území, které jsou nově zastavitelné. A jednak jeden dotaz první je na ten, co vás vedlo k dalšímu zahušťování zástavby v rezervaci, která je nejpevněji a nejkoncentrovaněji zastavěná část celé Prahy. A druhá otázka, ta procedurální, jak to teďko připomínkovat, jestliže máme na Praze 1 překročený ty limity emisí a horka a smogu a vlastně tím další zátěží do té Prahy 1 se tam ta zátěž ještě zvýší, jestli to lze připomínat všech třeba těch 30 nově zastavitelných parků a hřišť a Petřína a Strahova jednou komplexní připomínkou, anebo jestli to chcete po jednotlivých parcelních číslech, aby jsme to psali prostě na 100krát. Děkuju. Děkuju i za dodržení časového limitu pro položení otázky. Tak já odpovím, prosím, na tu první část, na tu druhou odpoví pořizovatel. I ve stabilizované ploše nebo lokalitě, i ve stabilizované lokalitě chráněné, existují proluky. Proluka je normální vlastnost města a proluka je místo, kde chybí dům. To je všechno. A odpověď na tu další část? Sejdeme. Já bych odpověděl na tu druhou část. Připomínkovat můžete obojím způsobem. Připomínkovat můžete komplexně celý systém zastavitelného území, parkových ploch a tak dále, anebo můžete jít po konkrétních parkách nebo konkrétních pozemků. Tak jestli to doplníte, tak prosím velmi stručně, ano, protože jsem slíbil té dámě, že jí dám slovo. Jo, děkuju za to, že můžu i tak, i tak, ale zajímá mě ta proluka, protože já jsem se neptal na proluky, já jsem se ptal na náměstí a na hřiště v Masný, hřiště u Haštala, Bastiony, na Strahově, to nejsou proluky, tam nejsou v okolo domy. To nebudu komentovat. Pan Výchseď pyšní titulem Ink Arch, tak ví, co je a není proluka. Tak komentovat byste to mohl? Já vím, co je proluka, a překvapuje mě, že pan profesor ČVUT to neví. Dobře, a to už zase jsou osobní, to už jsou pánové trošku osobní invektivy, které, prosím, jak jsem říkal, nepřipustím. Jo? Nepřipustím je ani z jedné, ani z druhé strany, jestli dovolíte. Jestli ještě někdo k tomu chce něco dodat, buď vy nebo vy, tak vám to slovo dám, ale prosím bez osobních invektiv. Dobře, nechcete-li, v pořádku. Máte slovo, prosím. Dobrý den, já se jmenuji Pakostová. Jenom to, ten mikrofon mějte spíš před ústy, než pod takhle, ústy, tak jako mám já, takhle, prosím. Takhle? Tak ideální, jo, děkuji. Jmenuji se Pakostová, jsem tady za SVčko v Háji, je to Praha 7 a jedná se mi Holešovický, Rohanský, Karlínský, nebo jak se jmenuje most, neplest s Libeňským, prosím vás. V roce 2017 magistráty Praha 7 se velmi pyšnili tím, že udělají zástavbu z náplavky jako zeleň, že tam bude park a že to bude oddechová krásná lokalita. Postavili se tam dvě takové minisídlišťátka a teďko před měsícem jsme k velkému překvapení zjistili, že most, který byl v územním plánu v ulici Komunardu do ulice Támovy, má být přeložen a má výst okolo přesně asi 10 metrů od našich oken ve výši takových zhruba 4 metrů.
Takže my bychom rádi teda věděli, jak je toto možné, když poslouchám, že tamhle se nemůže stavět lehká pěší lávka, protože kuňkají žabičky někde v Troji, tak jak je možný výst těžkotonážní most tam, kde žijou lidi a 150 nově narozených dětí. Jinak trošku jsem se možná přestala divit teď, když jsem se koukla do toho plánu, který fakt není pro laiky a já jsem laik, a zjistila jsem, že tam ty naše domy vůbec nejsou. Tam to vypadá, že jako je tam prázdné místo. Takže je docela dobře možný, jestli to vzniklo v roce 2015, kdy se to teprve jako rozbíhalo, nastěhovali si tam první lidi 2016, že teda to nějak nikde nebylo. Děkuju. Tak jsou vlastně dvě věci. Jedna věc je konkrétní, nějaká lokalita, druhá věc je možná metodika čtení nebo způsob čtení toho metropolitního plánu. No to ani tak ne, ale mně jde o to. No, myslím, že jo, vy jste řekla, že jste like a že možná... To taky, no. Omlouvám se, jsem to nemyslel. To mě tak moc nezajímá, mě zajímá, dobře, jak je možný prostě přehodit most tam, kde nic není, tam, kde jsou děti, když se na druhou stranu chrání, já nevím, nějaký motýly a mouchy a podobně. Děkuju. Dobře. Prosím. Já jsem rád, že jste ten plán přečetla, byť se zaklínáte tím, že je nečitelný, ale přečetla jste ho úplně přesně a správně. Ano, ty domy tam nebyly, protože v té době nebyly v katastru nemovitostí a nebyly skolaudovaný pravděpodobně. A umístit v Praze most není tak moc jednoduchý. Já samozřejmě můžu akorát se podivit nad tím, že uprostřed města v absolutním centru může existovat něco, co se jmenuje v háji. To zní dost periferně. A mně to je hrozně líto, ale prostě to je tak, že umístit most v Praze není zas tak jednoduchá věc. A těch možností prostě moc není. A je veřejný zájem a veřejný zájem, a pak jsou zájmy skupinové a pak jsou zájmy osobní. Já nemám bohužel co k tomu dodat. Prosím, jestli to chcete doplnit. Tak já bych tomu teda, a my vůbec jako všichni bychom k tomu chtěli dodat, že původní územní plán vedl z ulice Komunardů. Slyšeli jsme od každého, projednávali jsme to na IPR a podobně, od každého slyšíme jiný důvod. Mimochodem, jako na jednu stranu se tady mluví o studiích a že se nemůže později vstoupit a podobně, na druhou stranu tady je akorát čára přes řeku, nic jiného, dokonce tři čáry přes řeku. Jako prostě tohle ten váš argument my nemůžeme přijmout, jo? Protože vy budete chránit žábu někde tamhle v Troji, kde nic není, omlouvám ale se, přitom lidi to už jste ne. Říkala, jak jsem říkal, opravdu není to platforma pro vyjadřování názorů nebo nějakých ostrých politických nebo jiných stanovisek, ale samozřejmě nechci vás za ten názor nějak peskovat, je váš, neberu vám ho. Jenom prosím o formu. Prosím, dáma vedle vás. Dobrý den, já budu pokračovat tenhle témě. Nás zajímají konkrétní důvody, proč byl ten most presunutý z ulici Komunardů do ulici na Maninách. To nás zajímá. My nejsme proti mostu, my chápeme, že tady se musí mosty stavět, ale chceme vědět, proč nemůže být tam, kde byl, alebo kde je teď namalovaný a proč je presunut do ulice na Maninách. A stejně, když s tím Praha 8 jako městská část nesouhlasí. Praha. Promiňte, vy jste se nepředstavila, omlouvám se. Pardon, omlouvám se, Eva Marková. Děkuju. Je to přesně prostě věc na připomínku, nedá se nic dělat, Praha 8 nám ji jistě sdělí, možná, že někdo dokáže postavit ten most v té původní trase, možná, že to nedokáže, možná, že je to proto, že ten most tam postavit prostě už nejde, protože v mezičase se změnily podmínky, protože v tom plánu, o kterém mluvíte, je ten most přes 20 let. A já neumím říct bohužel jakoby nic jiného dalšího. Návrh je dán k projednávání a nyní to projednávání probíhá, prosím o připomínku. Asi se s tím lépe v tuto chvíli nevypořádáme. Dáma tam v té řadě a pak pán vedle ní. V tomto pořadí, prosím. Ano, vydržte, budete jako třetí na řadě. Ano? Dobrý den, já jsem Kristýna Jirsová, jsem architektka a měla bych takové tři obecné dotazy, protože na nějaké detaily tady určitě není prostor. Na úvod bych chtěla také říct, že oceňuji posun, který metropolitní plán od roku 2016, kdy jsme viděli nějakou tu pracovní verzi, udělal, ale tady tohle jsou podle mě
takové drobnosti, vady, které by ještě, možná teda se to vyčistí, jestli mi to upřesníte. Jo, tak asi postupně, jestli můžu poprosit, že řeknu otázku stručně, aby mi stručně odpovíte, a pak druhou, třetí. Je to ta varianta, kterou já jsem prosazoval, takže jo. Velmi jsem rád, že to takhle máte. Jo. Prosím, ano. Děkuju. Tak první je výšková regulace. Jsou tam stanoveny nějaké výškové hladiny, vždycky je tam uvedeno přesné rozmezí. 1 až 2 podlaží, 3 až 4 podlaží, 5 až 6 podlaží a tak, nebo přibližně. Co to přesně znamená? Protože když jsem si ten územní plán přečetla, tak mi z toho vyšlo, že hypoteticky, když budu chtít v nějaké té vyšší výškové hladině umístit třeba garáž, což je stavba, takže budu muset se vejít do toho výškového rozmezí, čili udělat garáž o 3 podlažích, protože jsem v hladině 3 až 4. Můžete mi říct, kde jste se to dočetla? Konkrétně je to článek 98 odstavec 3, rozmezí podlažnosti, je to ve výrokové části, třeba rozmezí podlažnosti 2, hladina 2, a tam je vedle ve sloupci 1 až 2 RNP. Nad tím je rozmezí podlažnosti 3, 3 až 4 RNP. Čili z toho chápu, že, nebo by bylo lze dovozit, že se jedná o umožnění v té příslušné hladině pouze toho rozsahu podlažnosti, nikoliv méně, nikoliv více. Nemůžete nikomu nařídit, aby stavěl vyšší dům, než chce. To je z velké části nereálné, byť například pražské stavební předpisy o tom hovoří, že někde by mohla být stanovena i minimální hladina. Pražské stavební předpisy skutečně pracují s hladinami, metropolitní plán s rozmezím podlažnosti. To jsem říkal, že tam je ta jediná výjimka, že jsme použili to, pokud není stanoveno jinak, je stanoveno jinak, ale samozřejmě není podmínkou dosáhnout té maximální výšky. No, jenom, že to je napsáno ve výroku, čili to takhle lze interpretovat právně. Ne, je tam napsáno maximum. Tak by tam nemělo být to rozmezí, ale jenom maximum 6, ne 3 až 6. Jo? To je jenom teda poznámka. Druhá věc, která mě poměrně zarazila, a to je vymezení územních rezerv, kde stavební zákon jasně říká, že pokud se vymezují územní rezervy, tak musí být vždy stanovena též přiměřená lhůta pro prověření a podmínky, které se mají prověřit, aby se rozhodlo, jestli územní rezerva, která vlastně de facto znamená stavební uzávěru, bude z územního plánu vypuštěna, anebo se změní ta plocha v to funkční využití, které naznačuje, nebo tu stavbu, kterou naznačuje ta příslušná funkce té územní rezervy. Já jsem nikde žádné takovéhle doplnění do vysvětlení těch územních rezerv nenašla, byť chápu, že některé jsou převzaty ze zásad územního rozvoje, tam je to pak jasné, ale není z toho zřejmé, zda všechny jsou převzaty, protože je zase v tom článku 155 uvedeno, že ne všechny jsou se zásad převzaté a nejsou pro ty ostatní, které... Zkuste to, slečno Jirsová, trošku zhmotnit už do nějaké otázky, jestli vás můžu prosit. Já tomu rozumím. Územní rezervy, to je odborná věc, tak já jsem předpokládala... Dobře, já právě proto, aby jsme se v tom už nezacyklili. Prosím. Prosím o odpověď. Teď neposlechnu pana Železného, on mi to jistě promine a já řeknu svůj názor. Kdyby bylo po mým, tak územní plán nebude obsahovat žádné územní rezervy, protože to považuji za chybu v území. Bohužel jsme museli územní rezervy převzít z nadřazené dokumentace a z takzvaných, takhle se to vždycky dělalo, to znamená z určité setrvačnosti chování jednotlivých správců sítí, jednotlivých dotčených orgánů státní správy. A já samozřejmě bych byl hrozně rád, kdybyste podala připomínku, že chcete, aby byly územní rezervy zrušeny, a já budu hrozně rád pracovat na tom, aby jsme se s dotčenými orgány státní správy dohodli, že tomu tak bude. Protože aby třeba bylo celý východ Prahy blokován územními rezervami pro jakousi vysokorychlostní trať, o které nikdo neví, kudy povede, si myslím, že je chybou a že by se to mělo řešit přesněji. A jenom teda, je to tak, že všech 100% územních rezerv vyplývá ze zásad územního rozvoje? Ano, nebo ne? Ne, teď jsem říkal, něco je z určité setrvačnosti, že tak jsou zvyklí vymezovat svoje plochy, prostě jednotlivý správcové sítí. A znova říkám, já bych chtěl návrh, anebo nic, ale nebylo možné to v tom procesu těch konzultací zatím dojednat. Uvidíme, jak dopadne to projednávání. Bohužel v tom případě ale není naplněn stavební zákon v téhle věci, takže ty územní rezervy jsou špatně. A poslední taková... Děkuju.
to je spíš jako na pořizovatele taky. Tak ale a poslední dotaz váš, prosím. Poslední, a to je, nevím, myslím, článek 78 u transformačních a rozvojových ploch, a tam je stanoveno, že pokud záměr není na celou tu plochu, transformační nebo rozvojovou, a jenom na části, teď tam nějaký, myslím, do 30, nebo nad 30 metrů čtverečních, takže se mu navyšuje procento občanské vybavenosti a veřejných prostranství o 10%. A já tomuhle tomu nerozumím, proč, když bude investor, který bude menší, to celé území nezastaví, tak proč by měl on dávat víc než velký invest na tu veřejnou vybavenost, než velký investor, který to zastaví celé a bude mít tudíž větší ekonomický zisk než ten menší. Mně to přijde jako porušení principu proporcionality. Ale nevím, já proč. Se děkuju. Pokusím odpovědět proti otázkou. Víte, kolik stojí zastavět 3 hektary? Záleží jak kde. Ne, nezáleží jak kde, je to řádově 4 až 5 miliard. Jestli máte pocit, že to je malý investor a že trestáme malé investory, tak já bych chtěl, aby hodně takových malých investorů v Česku bylo. Ale pak nerozumím, proč to tam je, když teda ten... Víte proč? Protože když zastavuju menší část té velké rozvojové plochy, která má 15, v některém případě 20 hektarů, tak potřebuju udělat ty komunikace okolo celého toho systému. Pravděpodobně na to budu potřebovat trochu víc toho veřejného prostranství. Proto je tam napsáno, že musí zařídit i ty napojení těch dalších ploch, aby neblokoval ty další plochy. Není to nic o větším zisku, je to spíš o tom, že je potřeba to území propojit. Prosím, pán vedle byl dalším dotazovatelem. Dobrý den, Skružný. Já se chci zeptat. Ne, promiňte, já jsem slíbil pánovi, který seděl vedle paní Jirsové, takže v pohodě. Jestli vydržíte, tak vy, ale pak jsem slíbil dámě zde, tak se nějak se porovnáme. Tak vy a vy prosím ještě vteřinku vydržte, omlouvám se za to, ano? Děkuju pěkně, prosím. Dobrý den, Skružný. Mě zajímá, jak je stanovený území, zátopový území malých vodních toků na území Prahy. My máme parcelu v Ďáblicích a chceme stavět a teď nám tam bylo řečeno, že prostě je to zátopový území podle starého územního plánu. Přitom povodí Labe, pod který spadáme, proti tomu nic nemá. To nám chtělo jenom 70 cm a šmitec, můžete stavět. Všude je kolem postaví, no, a my jediní nesmíme stavět. Jak je to ošetřovaný v novém plánu? A říkám, a kdo to stanoví? Na to můj prášek nestačí. Poprosím pana inženýra Petra Hrdličku, který to měl celé na starosti. Tak u těch malých vodních toků jsou záplava území vyhlašována nebo přebírána do územního plánu tak, jak byla stanovena vodoprávním úřadem, to znamená, že je to v podstatě limit toho území, na rozdíl od záplavých území na Vltavě a Berounce, kde vlastně ještě ten územní plán to zpřesňuje, jo? Čili tam na těch malých vodních tocích jsou to prostě pro nás limity, je to něco, co vychází z úplně jiných vlastně dokumentů a rozhodnutí a my to jenom přebíráme, takže tam vlastně ten metropolitní plán do toho nijak nezasahuje. Dobře, ale povodí Labe proti tomu nic nemá a útvar rozvoje plánování hlavního města nám to zatrh, že je tam zátopový. A všude všichni stavěli kolem, my jsme jediní, který, když bude velká voda, tak jednou za 100 let půjdu domů v Holinkách, všichni budou zatopení, ale... Ale to je záplavové území, které teda vyhlašuje vodoprávní úřad na návrh správce vodního toku, takže pokud chcete něčeho dosáhnout, tak musíte na ten vodoprávní úřad a může vám stanovit nějaké podmínky a může s jeho souhlasem se tam třeba stavit za nějakých podmínek, ale určitě to metropolitní plán nějak neovlivní. Já se pokusím ještě vysvětlit, tady jsou dva systémy, současný územní plán a metropolitní plán. To, co pán myslí, to se týká současného územního plánu, který je přísnější, to znamená, kde je záplavový území, tak je zákaz v uvozovkách stavění. Bude to řešit změna územního plánu 2832, která bude nechávat rozhodnutí na vodoprávním úřadu, ale to sem nepatří. To je vlastně současný územní plán, ne vztah k metropolitnímu plánu. Metropolitní plán toto řeší jinak. Tak mi poradíte, jak z toho? Všichni kolem stavěli poslední baráky představený před 4 rokama. Jestli tady zůstanete do konce, tak já vám pak odpovím. Dobře. Teď to do této diskuze nepatří. Dobře, děkuju. Chtěl jsem právě říct, že jestli
tady vydržíte, tak vám určitě pánové poradí. Teď prostor pro vás a pak pro vás. V tomto pořadí, prosím. Děkuju. Zdeněk Meissner, občan. Nejdříve dotaz, dva dotazy na zpracovatele EI nebo SEA. Prosím pěkně, důvod mého dotazu, když se dělala SEA strat plánu, tak autor Dřevikovský, řeknu to svými slovy, ale je to natočený, se vyjádřil zhruba v tom smyslu, že ten obsahově prázdný dokument musel konzultovat na MŽP, tam mu poradili, aby ho dofabuloval a posléze s metodikou standardní posuzoval. A proto mám otázku na vás, prosím pěkně, vy jste zmiňoval dopoledne, že jste se byl radit na MŽP, váš názor na klima změny vám neberu, vracíte nás zhruba do doby 80. přelomu 90. let, zhruba v době, kdy vznikala metodika SEA. A chtěl jsem se zeptat, jestli by bylo možné vidět dokument, kterým vám ministerstvo povoluje ignorovat to, co klima změny se určitě líbí panu tomu, co krade ty propisovačky, ale v podstatě už to není věc názoru, už je to věc pevná. Takže otázka je znova na ten dokument, který vám ministerstvo dovolilo ignorovat elementární věci, které dneska patří do fundusu. Tak děkuju, to bude jedna otázka. Já vás teď přeruším. Zaprvé vás poprosím možná malinko ubrat na jaksi výrazivu. A za druhé, jestli to byla jedna otázka, tak necháme odpovědět. Takhle jsme se dohodli, že to budeme dělat. Ano, jestli vydržíte. Čekám, chvilku. Děkuju. Ano, tak jestli jste pozorně sledoval ten výklad, tak jste si jistě všiml, že tématu klimatu jsem se věnoval. Ta problematika je tam posouzená. Z čeho usuzujete, že ignoruji klimatickou změnu? Netuším, myslím si, že to jsem vůbec nepatří a pokud jde o metodiky, tak jenom bych vám chtěl říct, že pokud jde o metodiku posuzování územně plánovací dokumentace, jsem jejím autorem. A pokud jde o konzultace, nikde jsem se nezmínil, že jsem se radil na MŽP, to nevím, kde jste slyšel, já to určitě nebyl, ale příslušným orgánem z hlediska posuzování vlivu je v tomto případě odbor ochrany prostředí magistrátu a tam samozřejmě jsem celou metodiku a to vůbec celé zpracování konzultoval. Děkuju. Druhá věc je, ta vlastně bude na vás oba, ještě jednou se vracím k té památkové, respektive takhle, máme tady jakýsi dokumenty, kterými se Praha hlásí k mezinárodní světové dědictví a tak dále a tak dále. Máte nějaký dokument, týká se to teda té kupy pankrácké, máte nějaký dokument, kterým by, abych tak řekl, byl validnější, že je možno, váš názor vám opět neberu na tu kupu, ale dokument, který by byl validnější, který by se dal jaksi ponížit to, co mám za to, že by Praha měla automaticky respektovat bez ohledu na váš osobní názor. Děkuju. Já nevím přesně, ani nevím, jestli si máme vykat nebo tykat. Když se známe takový léta, ale budu vám vykat. Já nevím, z čeho usuzujete, že jsme cokoliv nedodrželi. A pokud je tomu tak, tak předpokládám, že podáte připomínku, která bude v tomto případě v podstatě řádně odůvodněna. Protože já jsem přesvědčený o tom, že zejména všechny tři body, které Prahu zapisují na seznam nikoliv památek, ale kulturního dědictví, takže jsme nejenom dodrželi, ale dokonce jsme se snažili je rozvést. Dokonce jsme k tomu vydali poměrně tlustou knihu, která se jmenuje Koncept odůvodnění, kde byly některé ty teze naznačeny a dokončeny byly v knize Pražské veduty, která právě vyšla v digitálním tisku a na podzim vyjde oficiálně normálně. Takže budu se těšit na tu připomínku a děkuju. Dobře, tak ještě něco od vás? Ano, já jsem chtěl dát, úvodní otázka měla, vy jste mi to v podstatě řekli, to stačí. Ještě na zadavatele, prosím pěkně, vzhledem k tomu, a to je zkušenost, že nejsem schopen průměrnému občanu sdělit, co je obsahem metroplánu, a obrátím, jak si použiji slovo architekta Šika, že váš text by se dal vrazit do 40 stránek, on by se dal vrazit dokonce do 4 stránek, moji studenti by tuto takhle odevzdat svoje práce nemohli. Otázka na zadavatele, jestli, když budou v metroplánu dělány faktické změny,
Jestli tento materiál dojde ještě jazykové redakce, nebo to, co je běžný text, mám za to, že to psali lidé, kteří teda nebyli vypsaní, make the story short, říkal pan Horský. Takže jestli ten materiál bude změněn jazykově tak, aby byl přístupný průměrně vzdělanému občanu. Děkuju. Tak já se napadá, čemu se, nebo na... Ano. Já částečně zkusím odpovědět. Pokud bude reagováno a ten materiál dozná na základě společného projednání změn a úprav, tak samozřejmě bude i jazykově upravován v návaznosti na ty změny. Děkuji. Pardon, vám jsem slíbil otázku, prosím mikrofon do čtvrté řady. To bude zase Újezd nad Lesy? No tak, to je skvělé. Nevím, jestli to víte, ale díky mému dědečkovi tam máte prý plyn, on se zimsky chlubil, on byl předseda místního národního výboru. Tak vám děkujeme. Ne, na mě neděkujte. Prosím. Dobrý den, Zita Kazdová, spolek Újezdský strom, Újezd nad Lesy. Já bych se ráda vrátila ještě k tomu dokumentu strategickému adaptační opatření Prahy a chtěla jsem se zeptat zadavatele, zda, případně jakým způsobem vlastně tenhle dokument doručil do zpracování toho metropolitního plánu. A druhá otázka je, pokud se tak nestalo, tak jestli tento dokument a vlastně metropolitní plán z pohledu tohoto dokumentu bude magistrát hlavního města Prahy, to znamená státní správa, připomínkovat. Pak mám ještě jednu otázku, ale teď bych prosila... Ponechte ji v hlavě, ano, vydržte vteřinku, prosím. Tak všechny dokumenty, které byly platné, tak zpracovatel z nich vycházel, byly to platné dokumenty, toto je jejich návrh. A samozřejmě město obsahuje řadu dotčených orgánů a organizací, které jsou pověřené, to znamená třeba odbor ochrany prostředí, to je dotčený orgán, tak ty samozřejmě se budou vyjadřovat a budou to připomínkovat. Z hlediska odboru ochrany prostředí je dotčeným orgánem, takže subjekty města se budou v rámci společného projednání vyjadřovat. A můžu se zeptat, jestli tedy budou vycházet z tohoto strategického dokumentu? To se musíte zeptat jich, to já nevím. Měli by, je to platný dokument. A je tady někdo zástupce státní správy magistrátu? Koho bych se mohla zeptat? Neviděli jsme je. Pasáž dotčených orgánů skončila zhruba před 3 hodinami, takže teď je pasáž pro veřejnost. Byly tady dotčený orgány. Dobře, děkuju, ale já jsem veřejnost, takže jsem se mohla vyjádřit až teďka, nebo zeptat až teďka. Ale taková pravidla byla stanovena, to jistě chápete. Můžu to doplnit? Ano, prosím. Já se vás jenom zeptám, kdy ta strategie byla schválena? Prosím? Kdy ta strategie byla schválena? Tady to padlo. Bylo to... No právě. A my jsme jednoznačně řekli, že ten plán má stav k 30.6.2015. Ale to přece neznamená, že když ten... To znamená, že není možné... aby něco, co bylo schváleno v roce 2018, bylo do toho plánu přece zapracováno zpětně 4 roky. To znamená, že když teď přijde připomínka a to OCP řekne, musíte zapracovat tuto strategii, tak se to projeví teprve v tom upraveném návrhu. Tak to není nic špatného, to je přece jako logický postup. Děkuju, tak za tuto odpověď děkuju, tak to ano, děkuju. A mohla bych se teda ještě... Samozřejmě, ještě jste měla další, tak prosím. Tak teda se omlouvám, ale ráda bych zvedla ten dotaz, který tady nebyl zodpovězen od nějakého mého předřečníka zezadu, který se týká možnosti zastavitelnosti území v centru Prahy. Já teda se nepyšním architektonickým titulem, takže tomu nerozumím a ta otázka nebyla zodpovězená, takže já jsem si to zapsala, čeho se týkala, jestli mohou být zastavěny ne proluky, ale místa v Masné ulici, na Haštalském náměstí a na bastionech Petřína. Děkuju. Já odpovím asi stejně, jako jsem odpověděl. Prostě stabilizovaná i chráněná struktura obsahuje proluky. O tom, co je proluka a není proluka, pravděpodobně, zdá se, povedeme nějaké diskuse. Pravděpodobně asi s odborem památkové péče a s Národním památkovým ústavem, případně s Ministerstvem kultury, jak jsem zjistil. A já vám na to teď neumím odpovědět. Já jsem přesvědčený o tom, že prostě proluky ve městě jsou k zastavění
A pokud se tam stalo, že jsme se spletli, i to se může stát, samozřejmě, protože chybička poličtí, tak od toho jsou ty připomínky a to projednávání. A já jsem přesvědčen o tom, že v tom městě je dokonce mnohem víc míst, které by mohly a měly být zastavěny a přesto jsme to neudělali. Takže pojďme projednávat tak, jak máme, pojďme vypořádávat připomínky skutečně z hlediska obecných zájmů a z hlediska vyváženosti k celkové kompozici města a k celkovému využití města. A pojďme počkat, co nám řekne pořizovatel po vypořádání připomínek a co máme zapracovat. My to rádi uděláme, čekáme na to. Děkuji. Ještě máte nějakou poznámku nebo otázku? Ne, děkuji za obecnou odpověď, ale o Haštalském náměstí a o bastionech jsem se nedozvěděla nic. Děkuji. Dobře, tak... Já nebudu odpovídat na žádnou konkrétní otázku. Proč? Tedy, pardon, ale... Když proč tu padlo... prosím jsme? Ne, dobře, tak jestli pan Boháč se s tím zkusí vypořádat. Já jsem jenom shodou okolností četl tu analýzu pana architekta Vícha, on ji prezentoval na internetu a je prostě nutno konstatovat, že vychází z nedokonalé znalosti těch regulativů. Ty závěry té analýzy jsou zavádějící a je nutné to znova projít, znova to analyzovat a teprve projít si ty regulativy, jak jsou v plánu nastaveny v návrhu plánu a teprve potom z toho dělat tyto obecné závěry. Bohužel co prezentoval pan architekt Vích, já jsem to podrobně studoval, tak skutečně není založeno na tom, na pravdě, jak jsou ty regulativy plánu reálně postaveny. Děkuji. Promiňte, pán v bílé košili se hlásil. Prosím. Milan Vondra za zájmový spolek Krásné Kobylisy. Metropolitní plán je v řadě regulativů a lokalit neurčitý a to v sobě skrývá možnost neblahých důsledků. Já se přidržím závazného schématu konkrétního dotazu, uvedu to hned na patřičném míru. Na území sídliště Žáblice je transformační plocha Ládví, která obsahuje pouze jediný regulativ, a to maximálně 60% zastavitelné plochy. Žádný jiný. Když pomineme, že to území nebo tato lokalita je v současné době plně využita, myslím, že to bude i námitka městské části Prahy 8, pak je otázka, proč územní plán, který má vytvářet pravidla do budoucnosti, neuvádí v tomto, ale ve spoustě dalších analogických případů bližší regulativy, bližší parametry, protože do budoucna zde mohou vznikat velké spory. Takže to je zcela konkrétní otázka. Bod druhý. Metropolitní plán neobsahuje vůbec regulaci veřejné komerční vybavenosti. Přitom v úvodním slově bylo řečeno, že obchod jsou služby, které nutně souvisejí samozřejmě s uspokojivými plněním funkcí města, ale metropolitní plán to opomíjí úplně. Otázka opět je, proč tomu tak je? Já na to nemůžu říct nic jiného, že neopomíjí a je to ve výkrese infrastruktury a je to poměrně snadno dohledatelné. Je to fialová barva, tak možná, že ji najdete. A co se týče jediného regulativu, já jsem se snažil vysvětlit, že metropolitní plán nemá jediný regulativ, že je to soubor regulativů, které jsou vázány na lokalitu a jednotlivé plochy a že ty regulativy je nutno číst dohromady. To není neurčitý plán, jak říkáte, to je jenom plán, podle kterého prostě je potřeba přečíst všechny ty články. Není jich zase tolik, je jich 168 a ty, kterých se to týká, to jsou ty na lokalitu a na plochu, tak to je zhruba asi čtvrtina celkového počtu. Takže já myslím, že to není pravda, že je neurčitý a že není možné podle něj rozhodovat. Ale znova platí to, co jsem říkal a pořád to budu opakovat. Budeme se těšit na tu připomínku a pořizovatel ji vypořádá. Jenom připomínám, že na to vypořádání těch připomínek je tedy, nebo na to podání je měsíc, takže prosím, aby
abyste si tuhle informaci dali do hlavy. Ta měsíční lhůta běží počínaje dneškem. Tak jen dovětek k těm neblahým důsledkům. To totiž ve svých koncích vede k tomu, že nemohou-li městské části volené orgány se podílet na rozhodnutí v těchto případech v rámci řešení územního plánu, přesouvá se to všechno do budoucích územních řízení. A ta potom už jsou v rukou volených úředníků a vytváří prostor pro prosazování partikulárních zájmů, čili já teď sklouznu mimo oblast dotazů, je to spíš apel na městské části, aby uvážili tyto okolnosti a zasadili se o to, aby metropolitní plán byl doveden do bližších řešení konkrétními regulativami a neponechával takto volné pole. To je vše, děkuji. Dobře, děkuji. Vy se hlásíte, tak prosím, ano. Ještě jednou, Janoušek, s dovolením. Já si jenom přepnu dokument, abych se nezmýlil v citaci. Možným dopadem zahušťování a koncentrace a směřování aktivit do kompaktního území města může být z důvodu nedostatku jiných příležitostí tlak na navyšování cen pozemků a následně bytů, nájmů i prodejních cen. Je to indikátor 148, strana 11, vyhodnocení vlivu územního plánu hlavního města Prahy na udržitelný rozvoj území části C a F. Chtěl jsem panu doktoru Krajíčkovi poděkovat. Seminář Senátu České republiky na problematiku politiky bydlení České republiky velice ocenil tento svérázný přínos k politice bydlení. To je všechno, děkuju. A dotaz nějaký tam tedy? Netřeba. Tak já prosím, jenom připomínám, že tohle je platforma pro dotazy, nikoliv pro prezentování názoru. Opravdu to opakuju po několikáté. Dotaz samozřejmě může obsahovat váš názor, logicky, ale opravdu je to platforma pro otázky. Prosím, pán tam vzadu, vidím vás, ano. Dobrý den, děkuju. Moje jméno je Václav Porcíger, jsem z občanského spolku Arnika. Jenom mi dovolte na úvod ještě kratičký komentář. Rád bych taky ocenil ten proces vlastně až do posud od zveřejnění návrhu. Je podle nás pozitivní, že ten návrh byl zveřejněn takhle tu prodlouženou dobu. To určitě oceňujeme. Co už nám přijde horší, tak jsou výhrušky zpracovatele vůči občanským spolkům, které zveřejňují svoje konkrétní věcné připomínky. Teďka ke konkrétní otázce. Mě osobně by zajímalo, ještě když se vrátím k té veřejné vybavenosti, o které už byla řeč, tak pan profesor Koucký se vyjádřil, že vlastně územní plán by měl určit spíše pouze jaksi urbanistickou strukturu, ale vlastně ten obsah, a to znamená i ta veřejná vybavenost, a to nemluvíme pouze o obchodech, ale zařízeních typu školy, domovy pro seniory, nemocnice a tak dále, takže to už vlastně se v tom městě vytvoří nějakým způsobem samo, nebo na principu volného trhu. Mě by zajímalo, jak vlastně volný trh může tento typ zařízení ve městě vytvořit. Děkuju. Děkuju. A já jenom, jestli dovolíte, jedna otázka. Tamhle máme ty infopointy, které jsou ke konkrétním věcem. Kdybyste si chtěli opravdu prohlídnout, tak už jsem říkal asi dvakrát, tak jenom připomínám, že třeba na ty konkrétní dotazy možná je lepší se rovnou jít zeptat tam. Promiňte, že jsem vstoupil mezi vaši otázku a odpověď. Prosím, kdo se ujme odpovědi? Opět pan architekt Koucký. Já si myslím, že to bude asi poměrně jednoduchá odpověď. Myslím, že jste to přečet ne úplně přesně. Chce se mi dodat, což mě nepřekvapuje, ale nedodám to. A já vás opravdu prosím, bez těch osobních invektiv na všechny strany to říkám. Já vím a já skutečně nevím, jak vám mám odpovědět. Já jsem nikdy, nikde neřekl, že všechno ostatní zařídí volný trh. To je vaše věta, nikoliv moje. Takže si myslím, že nemáte pravdu. A
kdybyste si prohlédl podrobněji výkres infrastruktury a zejména části veřejného vybavení, tak tam najdete skutečně body, plochy, celé lokality, které jsou věnované veřejnému vybavení. A pokud se vám zdá, že je jich málo, tak je samozřejmě od toho připomínkové řízení, aby se ty lokality, ty plochy zmnožily a aby bylo možné je do toho projektu, teda do toho plánu zapracovat. Samozřejmě po vypořádání všech připomínek, to znamená po zvážení všech okolností. Chcete k tomu něco doplnit? Jestli ano, tak prosím. Já bych doplnil, já si vybavuji rozhovor na DVTV, kde skutečně něco v tomto smyslu zaznělo. Nevím, jestli jste přímo zmiňoval pojem volný trh, ale o urbanistické koncepci jste hovořil a v tomto principu jste minimálně v tomto rozhovoru mluvil. Necucám se to tady z prstu. To je všechno. Dobře, pojďme to nechat mimo zase ty osobní roviny, ale dobře. Děkuju, děkuju. Prosím, máte slovo. Dobrý den, Vendula Zahumenská, Arnika. Já jsem se chtěla zeptat, kde v metropolitním plánu je zdůvodněno, tak jak to požaduje stavební zákon i judikatura Nejvyššího správního soudu, že se vymezuje tolik nových zastavitelných ploch a proč některé plochy, jako třeba Parukářka, nejsou vymezené jako nezastavitelné plochy v zastavěném území, tak jak to dovolují pražské stavební předpisy. Děkuju. Odůvodněno je to v odůvodnění a já jsem předem říkal, že na konkrétní požadavky, na konkrétní plochy nebudu odpovídat a čekám na vaši připomínku, která bude jistě řádně zdůvodněna. To samozřejmě bude, ale já jsem se neptala na konkrétní plochy, já jsem se ptala na to, kde to v odůvodnění je. A jak se vypořádáte s judikaturou Nejvyššího správního soudu, protože špatné vymezení zastavitelných ploch a jejich odůvodnění je důvodem pro zrušení územního plánu, což nikdo nechce. A doufám, že si nic takového nevezmete na zodpovědnost. Z komentáře. Tak, bez komentáře. Já se vždycky vzám, že když řekne bez komentáře, tak tomu nerozumím. Klidně to okomentujte, řekněte, že nevezmete nebo vezmete, je to na vás samozřejmě. Já bych možná jenom k tomu podotkl, že je potřeba rozlišovat, ta problematika je skutečně komplikovaná a je potřeba rozlišovat termíny jako zastavitelné území nebo zastavitelná plocha nebo zastavitelná lokalita. Ony totiž nemusí znamenat to samé, přestože se to tím názvem, jak je prostě bohužel v legislativě použito, tak se to může zdát. Tak je potřeba ty termíny rozlišovat a teprve potom zase z toho vyvozovat nějaké závěry. Děkuji. Já jenom ještě budu naposled reagovat. Jistě víte, že jsem právnička a že se věnuju územnímu plánování, umím používat termíny a ptala jsem se na to, proč některé důležité plochy nejsou vymezeny jako nezastavitelné v zastavěném území, tak jak to umožňují pražské stavební předpisy. Neříkám, že všechny, nemusíme se o tom bavit. Myslím, že i tahle reakce docela stačí. Děkuju. Já třeba zase nevím, že vy jste právnička, omlouvám se a zase vás vyzývám všechny, prosím, zkusme z té osobní roviny jít na rovinu spíše věcnou a na rovinu spíše věcných otázek. To platí úplně pro všechny účastníky diskuse. Další otázka nebo připomínka, dámy a pánové, máme ještě dost času, takže je to váš čas, je to váš prostor. Prosím, mikrofon se už vám nese po vaší levici, prosím. Jaroslav Zvodíček, ekolog. Já jsem se chtěl zeptat, tady je vidět, že spousta lidí to prostě nechápe, ne? Vaše, ten plán prostě nechápu, protože to je plně příliš obtížné. Jestli se to zkoušeli testovat na lidech, protože skutečně, když jsem to se snažil studovat, tak jsem tomu opravdu vůbec nerozuměl. Ten hlavní výkres, ten prostě není čitelný, to se prostě jinak říct nedá. A podle mě dokument, který není většině lidí srozumitelný, by neměl být vůbec schvalován. Jo, protože takhle to potom bude na kastě nějakých lidí, kteří to budou vykládat jako, a nikdo jiný tomu rozumět nebude. To přece není možné tohleto. Takže prosím vás, testovali jste to na lidech, jako, jestli jste zkoušeli jim jako dát tento územní plán k přečtení, a aby skutečně dokázali z toho zjistit, oč vlastně jde. Když se podívají na nějakou skvrnu na tom hlavním výkresu, který je závazný, tak
ta skvrna musí být naprosto jasně interpretovatelná, a když máme ty vrstvy nad sebou třeba čtyři, tak já nevím, prostě pro normálního člověka to prostě není čitelný. Myslím si, že by to mělo být takhle. Ta věcná stránka možná je v pořádku, ale to, jak je to vyjádřeno a to i v tom textu potom, prostě není srozumitelná. Dobře, bereme to jako člověka. Námitku, připomínku a částečně otázku. Nevím, kdo se, jestli pan ředitel Boháč bude tak laskav. Já si myslím, že bychom si mohli dovolit napsat na plán, že je testován na lidech, jak říkáte. My teď máme informační kontejner po Praze. Ten kontejner navštívilo už kolem 10 000 lidí a naše zkušenost je pozitivní. Samozřejmě, že při prvním kontaktu s plánem člověk hnedka neví, ale zhruba obvykle po 10 až 15 minutovém rozhovoru s naším kustodem lidé jsou schopni se v tom plánu orientovat. A potom ještě jedna věc. Vy jste první, který tady říká, že to je nečitelný, protože všichni, kteří se tázali před vámi, prokázali svým dotazem, že jsou schopni ten plán přečíst. No, samozřejmě, já taky jsem to nakonec pochopil. Ale je to velice složité. Omlouvám se, pan Vajsel je druhý. Dobře. Prosím, ne, bez mikrofonu, opravdu ne, prosím, nevykřikujme tady. Opravdu nevykřikujme, děkuju. Ještě něco, máte ještě nějakou připomínku nebo otázku? No, další dotaz by byl, jak tady se kladl důraz na strukturu, to znamená to, co je navrch, jo, a infrastruktura, že tomu má sloužit, ale když jsem to studoval, pokoušel jsem se to studovat, tak jsem zjistil, že ta infrastruktura v podstatě je na jednotlivých rezortech, dejme tomu, a ty si to prostě sformulují, jak chtějí, a ta formulace je nadbytečná. Třeba, dejme tomu, když máme kanalizaci, tak je navrhována kanalizace, která je nadbytečná, čili umožňuje výstavbu tam, kde vlastně ta struktura neříká. Jo. Takže dejme tomu nějaký malý malá vesla na kraji Prahy, je limitovaná kanalizací, ale ta firma, co má na starosti kanalizaci, tak ta si samozřejmě tam prosazuje co největší kanalizaci, ale tím vlastně ruší smysl toho, ty vlastní struktury. Volám se, zkuste to skondenzovat do nějakého dotazu, jestli vás můžu poprosit. No, mně se zdá, že prostě ty dvě části toho územního plánu se jaksi míjejí, že prostě máme strukturu, která to teda formuluje, a infrastrukturu, která to vlastně formuluje jinak. Dobře. Dobře, děkuju. Jestli to někdo chce okomentovat ze zde sedících pánů či dám, prosím. Pokusili jsme se o co nejvyváženější poměr jak struktury, tak infrastruktury, tak všech složek přírody i historie, a jsme přesvědčeni o tom, že to je plán, který je opravdu vyvážený a že je schopen toho projednávání. O tom, že bychom navrhovali někde zbytečné kanalizace, skutečně nevím, skoro si myslím, že třeba v Dubči by byli docela rádi, kdyby to kanalizaci měli. Děkuju za odpověď i za otázku. Prosím, máte slovo. A pak vy, dvě dámy. Nejprve dáma tato a pak tamta. Děkuju pěkně. Prosím. Dobrý den. Architektka Chrvátová na pana architekta Kouckého. Dotaz v produkčních lokalitách stabilizovaných. Jsem se chtěla zeptat, nebo ptají se mě různí majitelé pozemků na jednu věc. Když je tam stavební blok, to znamená, že celá ta lokalita je bíle vymezená, jak bude územní plán, metropolitní územní plán chránit zeleň v těchto lokalitách? Je vůbec nějaký stupeň ochrany? Je možné připomínku v tomto duchu spíše, když ji podávají městské části, spíše na tu konkrétní městskou část, anebo obecně k principu, tomuto principu v zastavitelných, stabilizovaných lokalitách zeleň. Mě zajímá. Zeleň, to je mantra. Já jsem říkal, že jsme po spoustě diskuzí, zejména se zpracovateli strategického plánu, úplně na začátku,
to znamená už při zpracování zadání, které bylo schváleno, dospěli k závěru, že jestli Praze něco opravdu chybí a jestli to do budoucna může být pro ně problém, zejména v tom ekonomickém a sociálním pilíři udržitelného rozvoje, tak jsou to produkční plochy. A proto jsme se snažili dát do těch produkčních ploch, skutečně ono jich moc není, oni jsou to procenta celkového zastavěného území, ani ne desítky procent, teda ani ne 10%. A to, že tam jsou samozřejmě, sem tam nějaký stromy a sem tam nějaký trávníky mezi jednotlivými halami a podél jednotlivých komunikací uvnitř těch lokalit, to je zřejmé. A já jsem přesvědčený o tom, že nikdo je nebude rušit, pokud k tomu nebude mít nějaký závažný důvod. A můžete to dát jako připomínku, můžeme to zvážit. Já se teďka konkrétně třeba ptám na městskou část Praha 20, což jsou Horní Počernice. Celé Horní Počernice jsou asi z poloviny tvořeny halami a my tam opravdu ze zelení máme velký problém. Je to tak, že ta zeleně nám tam opravdu velmi mizí a mezi halami jsou prostory, kde je aspoň nějaká zeleň a také bychom chtěli odsunit od obytné lokality, která je těsně, kterou metropolitní plán těsně nasunul na zastavěnou lokalitu obytnou. Metropolitní plán to prosím nebyl. Je to platný územní plán a my jsme ty plochy přebírali z platného územního plánu a kdyby bylo po mým, tak bych byl hrozně rád, kdyby Horní Počernice dali připomínku, že si je nepřejou a že budou refundovat ty ztráty. Budu jenom šťasten. Děkuji. Ta dáma, která je ze čtvrté řady zezadu, ano, prosím, tam. Dobrý den, Jana Dodyšová, já jsem z obce Šestajovice ze Středočeského kraje, spolek Šestajovice pro život. A já bych se, předem se omlouvám, já jsem tady nebyla dopoledne, je možný, že jste to projednávali. Ráda bych se zeptala, jak ten návrh toho územního plánu byl případně konzultován i s těma obcema, nebo respektive s těma částma okolo. Jedná se mi konkrétně o Středočeský kraj a jedná se mi například konkrétně o Klánovickou spojku, která vede na území jak Středočeského kraje, tak i území hlavního města. My jsme to tady, promiňte, projednávali spíše z pohledu těch okrajových pražských částí ve vztahu ke kraji, tak vy to zase berete z té druhé strany směrem ku Praze, tak se k tomu dostaneme. Nechci vám brát slovo, prosím, jestli chcete dokončit myšlenku. To bylo jenom to, dobře, že mě zajímalo, jak to, protože pro mě ten územní plán, nebo respektive metropolitní plán je trošku, že nepřesahuje vlastně do toho Středočeského kraje, ale přitom je to komplexní prostě záležitost. Přešli jsme to, říkám, úplně z druhého úhlu pohledu, ale pan Čemus vám jistě rád odpoví, prosím. Řešili jsme to dříve, ale konzultováno s městskýma částma de facto, nebo teda konzultováno s obcema kolem Prahy, de facto je to konzultováno teď. V rámci společného projednání byly přizvány všechny obce kolem Prahy. Víceméně vaše otázka je jediná. Já nevím, jestli jste se dostavila jediná z těch obcí kolem Prahy, ale ptáte se na to jediná. Ale ta konzultace vlastně toho zpracovaného návrhu probíhá teď v rámci společného projednání. Jinak celkově koncepce mezi Prahou a Středočeským krajem ty probíhají na jiných úrovní. Ale podoba zpracovaného metropolitního plánu je vlastně konzultována teď v rámci společného projednání. Takže jenom, abych tomu dobře rozuměla, doteď vlastně žádný úplně extra jednání třeba se Středočeským krajem a s obcema neprobíhají. Probíhají až teď. S obcema probíhají teď, se Středočeským krajem bylo v rámci třeba zásad územního rozvoje města nebo zásad z hlediska aglomeračních různých koncepcí samozřejmě jednání probíhalo. Ale konkrétně metropolitního plánu až teď. Dobře, děkuju. Děkuju za konkrétní otázku, za konkrétní odpověď. Děkuju pěkně. Dámy a pánové, další dotaz. Tak vy dostanete cenu za nejaktivnějšího dotazovatele, takovou virtuální teda jenom samozřejmě. Tak prosím. Ano, děkuji. Janoušek, revize metropolitního plánu Platforma neziskových organizací, proto těch otázek je více. Rád bych se zeptal, program pana náměstka Dolínka Polať Prahu zahrnul celý středočeský region. Jedná se o program trvale udržitelné dopravy. Proč si myslíte, že metropolitní plán neměl být zpracován v soustažnosti na Středočeský kraj a je to takové solitární dílo bez soustažnosti ke svému okolí?
říkáte, že se to bude projednávat až teď, tak nerozumím. Tady máte pocit, že to nemá slovy klasika souvis. Tohle velice mě vyplývalo ze stavebního zákona. Projednání je pouze zákonný. Můžou být konzultace, které jsem říkal, že různý probíhaly na různých platformách, ale projednání podle zákona je jedině projednání podle zákona. Je projednání zadání, projednání společné návrhu a pak bude nasovat projednání veřejné. Zákon nic jiného nepřipouští. Pokud by byly projednání jiné, tak to může být k soudním napadením a zrušením takzvané nerovnosti, nerovného jednání a může to být až ke zrušení. Takže ten proces hlediska projednání je dán zákonem. Nějaká další otázka? Vy máte ještě, aha, dobře, promiňte. Jenom jsem chtěl doplnit, předtím jsem nedostal možnost upřesnit ten regulativ. Jedná se o procenta plochy veřejných prostranství, které pro to území byly stanoveny na 50%. A když to 3M a architekt spočítali, tak zjistili, že vlastně na ulice zbývá 13% a to už je teď. Takže v podstatě by se dalo stavět, ale bez ulic. Promiňte, ale možnost doplnit cokoliv jste dostal, to bych se zase já s dovolením ohradil, protože mluvíte nejvíc z auditoria, takže to bych s dovolením prostor dostáváte určitě. To bych si velmi hlídal, aby to tak bylo. Někdo něco k tomu, pánové a dámy? Pokud ne, tak se opět dívám do publika. Prosím. Paní Kazdová. Dobrý den, ještě jednou Zita Kazdová, spolek Újezdský strom. Já mám praktický obecný dotaz. Když je v územním plánu teda vymezeno území, v kterém je určená nějaká veřejná vybavenost, omlouvám se za nepřesné označení plovoucí značkou. A teď se stane, že v tom území je hodně vlastníků a ani jeden vlastník nechce tu veřejnou vybavenost splnit. Jaký je vlastně nástroj, ten metropolitní plán, aby ta veřejná vybavenost v tomto území byla naplněna? Děkuju. Já se pokusím. Úplně plovoucí není. Je tam určité okolí toho bodu, ve kterém by měla být ta stavba umístěna. Pokud se to z mnoha důvodů nepodaří, což se může podařit, protože pořád ještě doufám, že žijeme ve svobodné společnosti, nikoli v direktivní společnosti, že toho jsme se zbavili před 30 lety, tak potom nám umožňuje právě to, že jsou ty plochy vymezeny trochu flexibilněji, postavit tu občanskou vybavenost hned vedle. A jsme přesvědčeni o tom, že tahle flexibilita je jakoby k dobru toho systému a toho plánu, protože kdybyste se podívala do současného územního plánu, kde je to území jedna plocha přesně vymezena pro to veřejné vybavení, tak hned vedle už ji stavět nemůžete. To znamená, že byste musela udělat změnu územního plánu, u metropolitního plánu to dělat nemusíte a můžete ji tam postavit libovolně. Jo. Já vím, že to je trošku složitá věc, ale veřejných investic není mnoho. A znova opakuji, já neznám žádné místo v České republice, které by na základě územního plánu vyvlastnilo pozemek pro stavbu mateřské školy. To prostě nejde udělat, toho nemůžete u toho soudu dosáhnout. To znamená, že znova opakuji, bylo to tady řečeno, územní plán je určitou dohodou a potom jsou ale další kroky, územní řízení, stavební povolení a tak dále. A územní plán nemůže zaručit tu stavbu. Prostě na to nemá prostředky. Může jenom na pomoci tím, že řekne, zde by to mělo být. Děkuji, můžu ještě reagovat? Jistě, prosím. Já jsem tomu rozuměla a rozhodně teda nemluvím o vyvlastňování, to skutečně si myslím, že už je minulostí. A doufám, že zapomenu tou minulostí. Ale jako nedovedu si to představit, jaký je ten praktický průběh.
ano, rozumím tomu, že se může teda ta stavba nebo ten park umístit vedle. Ale co když vedle už žádný místo není? Zkrátka v té lokalitě nikdo nechce tu občanskou vybavenost udělat. Co se potom tedy stane? Jenom jestli dovolíte, malá drobná vsuvka. Vy jste říkala, že doufáte, že je to zapomenutá minulost. Já vím, jak jste to myslel, ale já zase bych jenom apeloval na to, abychom 27. června zrovna tu minulost tak úplně nezapomínali. To je docela důležité datum. Já bych se to myslela trošku jinak. Pozitivně. Pozitivně, já to myslím právě jenom jako připomínku těch negativních věcí. To se shodujeme zcela 100%. Promiňte. Pan profesor, jestli to chce doplnit, ne? No to není jak doplnit, no prostě to je takový stav společnosti. Já jsem přesvědčen o tom, že ta politická reprezentace má mít vizi, ať už ta malá, nebo ta velká, že tu vizi má hlásat dopředu a že se podle ní má chovat a že takové věci, jako je budování občanského vybavení, má být dlouhodobý plán, dlouhodobý zájem a má to fungovat jako princip. Jo? My jsme samozřejmě diskutovali s městskými částmi o tom, jestli tam ty značky mají nebo nemají být, jestli je tam chtějí, nechtějí. Samozřejmě musím říct k mému trošku jako upodivení se, jsme se třeba dozvěděli, dejte nám tam tu značku, protože bude jednodušší vyjednávání. A to je asi to jediné, co ten plán může vlastně ve své podstatě nabídnout, že je-li tam ta značka a je-li to místo chráněno pro tu občanskou vybavenost, takže je snazší vyjednávání s těmi majiteli. A já jsem přesvědčen o tom, že kdyby se podařilo skutečně stavět to, co chceme, to znamená, že by se ty malé věci občanské vybavenosti stavěly uvnitř jiných objektů, že by to bylo poměrně jednoduché. Je potřeba prostě s těma majitelama jednat, já to neumím jinak, já to prostě nechci se vracet k té direktivně řízené společnosti, byť to mnoho lidí si to tady přeje, já ne. Děkuju, já jenom vyjadřuji jako naprostou skepsi, pakliže tohle to budou mít na triku místní stavební úřady, jak to dopadne. Malou poznámku. Já nemůžu kreslit plán a nikdy jsem to za celých těch 30 let, možná 35 let nedělal, abych podceňoval úřad nebo zastupitelskou demokracii. Musíme ctít zastupitelskou demokracii, musíme si ji vážit a ten úředník prostě může rozhodnout špatně. Ano, každý z nás může udělat chybu, ale já na tom nemůžu postavit ten princip. Já musím doufat, že to bude všechno správně, protože musím doufat, že lidi jsou hodní, ne že lidi jsou a priori zlí. Děkuju. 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 Tak ještě nějaký dotaz, dámy a pánové. Ten pán tam vzadu, prosím, jestli mohu, abychom to trošku prostřídali. Jo, já vám pak to slovo dám. Halo? Myslel jsem tamhle toho pána, který si právě zvedl ruku. Teď jsme si asi nerozuměli. Kdo teď, prosím, mluvil? Ano, tak vám jsem to slovo chtěl dát, ale slyšel jsem někoho do mikrofonu, že mluvil. Někde? Co mám kde zmáčnout, aby mě slyšel. Tak teď nevím, ale dobře. Tento pán a pak tento pán. Prosím. Dobré odpoledne, prosím. Mé jméno je Ladislav Beca a jsem soukromý vlastník pozemku v Dubči. Mám takovýto dotaz. Na původně rozvojový celek v Dubči, Dubeč, Měcholupy z Červoholy, byl v roce zhruba 2008 vypracována studie na jeho využití. Stalo to několik milionů, nebylo to využito. Ve vašem metropolitním plánu to nebylo vůbec využito. Ptám se proč. A dodal bych k tomu, proč byla opuštěna myšlenka na vypracování po případě další studie na toto území a jaký plán zde město má do budoucna. To je první dotaz. A potom bych to už jsou dva dotazy, tak já bych to s dovolením tedy potom bych položil ještě další. Strukturoval, ano, už jste položil dva, tak to strukturujme trošku, prosím. Plocha takzvaného východního města je asi ojedinělým případem v Praze. Na tom místě skutečně bylo mnoho studií, nebyla to jenom ta z roku 2009, o které mluvíte. Bylo jich mnohem víc už od 60. let.
A mělo tam být sídliště pro 100 až 150 tisíc obyvatel. Já jsem přesvědčen o tom, že to, řekněme, z dnešního pohledu je opravdu překonaná vize. Mělo tam končit metro, měla tam jet tramvaj, a tam doufejme, aspoň kousek pojede. Uprostřed, pokud se nepletu, je ptačí oblast. A my jsme se se všemi třemi starosty domluvili, že ten záměr toho megasídliště nebudeme nadále sledovat a že budeme sledovat jenom přiměřené rozvoje těch tří obcí a, nebo městských částí a že prostě uděláme ten návrh poněkud jinak, protože ani ten dopravní podnik už s tím metrem tak daleko vlastně nepočítá, opravdu by to bylo prostě špatně, takže jsem přesvědčený o tom, že ten návrh, který je teďko vložený do metropolitního plánu, byť v tomto případě jsme museli zdůvodňovat, proč nedodržujeme nadřazenou dokumentaci zásady územního rozvoje, který tam pořád to velké sídliště mají a že jsme upravili ty plochy na mnohem menší rozvojové plochy, tak jsem přesvědčen o tom, že to je správný krok. Děkuji. A vy jste měl ještě jeden doplňující dotaz, prosím. Byla tam ještě otázka, jaký plán zde má město do budoucna? Proto jsem říkal, že je dobré ty otázky klást jednu po druhé, protože pak se na ně zapomene, to je ve váš prospěch. Prosím, je to vždycky lepší než v jednom balíku. Jsem ale už na to odpověděl, protože jsem přesvědčený o tom, že ty tři městské části se samostatným vedením, ale velmi dobře spolupracující, aspoň za našich konzultací, prostě se shodli a dohodli na tom, že mezi nimi vznikne spíše parková plocha, je to velká část krajinného rozhraní právě s tou ptačí oblastí s určitými velmi zajímavými prvky krajiny. A my jsme ji dokonce zařadili mezi metropolitní park, protože jsme přesvědčeni, že deficit parků, zejména na východě Prahy, by tím mohl být alespoň částečně jaksi saturován. Jo? Takže jsem přesvědčen o tom, že ta volná krajina krajinného rozhraní a přiměřen rozvoj těch tří obcí bude správně. Ještě jestli máte jeden dotaz, tak prosím. Ano, prosím vás, k tomuhle tomu bych měl ještě otázku doplňující. A sice, když já vycházím ze svého pohledu soukromého vlastníka nějakého majetku, což je ten pozemek, který tam mám, a vy hovoříte o nějakém parku pro veřejnost, co to potom pro mě ze strany města bude znamenat po stránce mě jako vlastníka? To bude město ode mě vykupovat ten pozemek, nebo jak to bude řešeno? Na to vám neumím odpovědět a myslím si, že ten proces jednak toho projednávání a schvalování plánu, ale hlavně implementace toho plánu bude tak dlouhý, že se může stát lecos. Já jsem přesvědčený o tom, že to není o tom, že vám seberou pozemek a udělají na něm park, tak to není. No jo, dobře, ale co potom já s tím pozemkem mám dělat? Jako soukromý vlastník. Je to můj majetek. Já bych na tom chtěl něco dělat. Je tam stavební uzávěra, která mě omezuje. A vy mě vlastně tímto způsobem taky omezujete na řádném užívání mého pozemku. Už se prosím dostáváme přesně do té pozice, ve které jsme řekli, že tady nebudeme. To znamená vzájemné invektivy a já se ještě pokusím. To není osobní invektiva, prosím. Já se pokusím odpovědět a v tomhletom případě řeknu jenom, že my jsme udělali všechno proto, aby nesmyslné stavební uzávěry, které dusí Prahu a zapříčinují její chudnutí, aby byly okamžitě zrušeny. Není to ale v silách metropolitního plánu, protože mnoho těch stavebních uzávěr je vyhlášeno jinými úkony, než je územní plán. Nicméně zrovna tahle ta uzávěra je vázaná na stávající územní plán a já doufám, že ta uzávěra okamžitě padne se schválením metropolitního plánu. Doufám. Tak, děkuju. Pokud máte doplňující dotaz poslední, tak prosím, já mám to slovo rád, ale ano nebo ne? Ještě bych měl jednu otázku. Proto to říkám, ano. Díval jsem se na ten metropolitní plán, ten návrh na internetu, co je na vašich stránkách na IPR, ano?
A tam jsem se vyštudoval jsem si tam prostě v místě toho svého pozemku, že je tam navrhována, moment, abych to řekl správně, jakýsi lokální koridor, no? Nějaký biokoridor, takhle, no? No. Ale já tvrdím, že pokud tam ten lokální biokoridor skutečně bude, takže to taky omezuje mé vlastnické právo. Bohužel ano, to máte naprostou pravdu a podejte připomínku a žádejte, aby tam nebyl. Tak, výborně. Prosím, vy máte teď slovo, máme mikrofon zde. Prosím, dáme, jestli bychom mohli to trošku zrychlit. Děkuju. Děkuji, já bych velice rád ocenil teda tu informaci, že časy toho centralizovaného řízení pominuly a velice děkuji za to teda, že spějeme k té cestě demokracie. Věřím, že brzo uplatníme princip subsidiarity Evropské unie, že teda se má rozhodovat tam, kde je to nejníže možné. A chtěl bych se zeptat na to v této souvislosti na teze změny veřejného stavebnictví, respektive stavebních předpisů, které paní náměstkyně Pavlová prezentovala do jednání vlády na podzim tohoto roku, kde je výslovně uvedeno, že je třeba omezit vliv samospráv. A rád bych věděl, do jaké míry teda v této souvislosti působí paní primátorka Krnáčová, sdružení SARS a tyhle ty spjaté subjekty, které teda řekly, že usilují o změnu stavebního zákona. A předpokládám, a zajímalo by mě, jakou to má vazbu na metropolitní plán, tyhle ty věci. Jestli teda jdeme k té centralizaci nebo jdeme k té decentralizaci. A pak máme ještě druhou otázku. Tak já odpovím, žádnou. Děkuju, tak prosím položte druhou otázku. Děkuji pěkně. A druhá otázka tady je v podstatě, jakým způsobem nebo jaké nástroje jsou k dispozici pro umístění těch, řekněme, těch staveb toho veřejného vybavení, zrovna tak jako infrastruktury velké, liniové, tak já si myslím, že by to mohla být třeba územní rezerva pro umístění takovéhle stavby, pak by to mohl být třeba seznam veřejně prospěšných staveb a poslední, asi nejsilnější nástroj je stavební uzávěra. Na Pankráci s tím máme zkušenost třeba, co se týká linky metra D, tak tohle je uplatněno v současném územním plánu, asi to bude uplatněno i v tom novém metropolitním plánu. Zajímalo by mě, jak. A potom jenom poznámka z hlediska umístění velkých liniových staveb. Česká republika si vyjednala s Evropskou unií výjimku, ale netýká se to okruhu. Takže možná třetí otázka, co s okruhem? Já se omlouvám. Vypadá to, že už otázky budete klást jenom vy. Nechci vám to slovo brát, ale budu se ptát, jestli to, protože pokud ne, tak můžeme naše setkání pomalu, ale jistě ukončit. Prosím. Tak já můžu odpovědět snadno. Okruh, tedy oba pražské okruhy, jsou dány nadřazenou územně plánovací dokumentací a já doufám, že bude stát co nejdřív a že se toho dožiju. To je všechno. Dobře. Někdo ještě další? Já ještě odpovím k stavebním uzávěrám. Statut stavebních uzávěr byl hodně změněn novelou stavebního zákona. Pokud by město vymezovalo stavební uzávěry, musí platit náhrady. To znamená, z tohoto důvodu je k stavebním uzávěrám vlastně nahlíženo jako k nejnutnějším a snaží se vymezit jenom v těch nejnutnějších případech. Takže ty stavební uzávěry, jich je opravdu pomálo. Děkuju. Nic dalšího nemám. Nemáte, dobře. Vy máte ještě jednu otázku, tak prosím tady. Vydržte, až u vás bude mikrofon, ano. Prosím. Jaroslav Zvodíček, ekolog. Já jsem chtěl teda upřesnit ten svůj dotaz na vztah mezi strukturou a infrastrukturou. Například, když máme vodní hospodářství nebo vodní toky, tak v územním plánu je navrhována spousta nových rybníků a jiných nádrží, dokonce nové vodní toky. A mě by zajímalo, jak to teda vyplývá z té struktury, protože to všechno je ve volné krajině a to aska, proč by někdo měl chtít rybníka, kdo to má platit. A proč se má stavět nějaký nový potok, konkrétně v Lipencích.
To je podstata vašeho dotazu. Dobře. Prosím, pan Hrdlička bude tak laskav. No, já úplně nevím, jestli odpovím na tu část otázky, jak to souvisí se strukturou, ale samozřejmě v krajině fungují vodní toky a ty vodní plochy jako funguje, jako funguje infrastruktura v zastavěném území, jo? To znamená, že bez toho, aby fungovalo nějakým způsobem odvádění těch srážkových vod, zvlášť třeba v území, které se bude měnit třeba z nezastavěného na zastavěné, tak je to zásadní podmínka, aby to mohlo fungovat. Jo? Nějakého hospodaření se srážkovou vodou, akumulace těch vod a podobně. Takže úplně chápu lidi, kteří to tam nechtějí, jo? Že proč my máme mít rybník na svém pozemku nebo nějakou vodní plochu, ale zároveň chtějí si stavět. Jo? Takže jako to je asi možná vaše otázka míří úplně jinam, já nevím. Je to prostě věc, která je potřeba v té krajině zvažovat. A vlastně vůbec dřív třeba, když jsem začínal s projektováním, tak se vůbec z nějakého hospodaření se srážkovou vodou vůbec nikdo nebral vážně, vůbec to nebylo žádné téma. Dneska je to největší téma ve všech územních plánech, aspoň co se týče infrastruktury, tak úplně to největší. Děkuju. Jestli to chcete doplnit? No tak jde konkrétně o to, že vypadá to tak, když jsem se díval do odůvodnění, proč tam ty nádrže a toky mají být, tak se dověděl, že to v podstatě si vymyslel určitý odbor tady magistrátu, že prostě si vymysleli, že tam ještě chybí rybníky, tak je tam prostě namalovali. A myslím, že by územní plán v tohoto případě neměl prostě jenom přebírat to, co mu kdo jako podstrčí nebo přidá, že je známý, že prostě vodohospodářský inženýři chtějí stavět rybníky, že jo, to je pochopitelný, ale otázka je, jestli teda je to ve veřejným, skutečným veřejném zájmu, prostě někde tak konkrétně mezi Lipany a no prostě zkuste to zase skondenzovat do otázky, moc se omlouvám. Prostě v terénu, kde je naprosto produkční krajina, kde to prostě zemědělská krajina zachovaná, jak má být na kraji Prahy, tak tam je navržena retenční nádrž najednou prostě a odůvodnění je zcela vágní, že to prostě je protipovodňové opatření, což je otázka, proč by, když tam není žádný přítok dešťové vody. Zkusme se s tím vypořádat. No. Dobře, zkusme se s tím nějak vypořádat, prosím, nebo jestli vy to zkusíte. Já nevím, já taky teď nechci úplně odpovídat na nějaký konkrétní, ani se to úplně nedotáhne, ten dotaz, o který přesně nějakou nádrž vám jde, ale v principu platí, že v zastavěném území a ve městě protékají různé drobné vodní toky a většinou ty problémy, které na těch drobných tocích jsou způsobeny nějakým hospodařením na povodí někde úplně mimo to území. Třeba to zastavěné, kde to pak dělá ty problémy. Jo? Čili proto se navrhují různá opatření a nádrže už někde v tom povodí výš, kde právě je vlastně i nejlepší jsou podmínky pro nějaké zadržení té vody. Takže často jsou to ty návrhy z tohohle soudku. Každopádně chci říct to, že my jsme se snažili hodně využívat nějaké studie a dokumenty a podrobnější podklady, které byly na to udělané, protože přece jenom v rámci tak obrovského území, jako je Praha, jsme nemohli zkoumat nějaké úplně detailní modely odtoků a dělat úplně vlastně takovouhle projekční práci detailní v tom vodním hospodářství. Takže tam jsme opravdu se snažili využívat podklady, které byly k dispozici a hodně těch nádrží jsme přebírali skutečně z nějakých podrobnějších dokumentací, to asi. Děkuju. Dámy a pánové, pokud nevidím žádnou zdviženou ruku k žádnému dotazu, tak ještě nějakou, omlouvám se, ano, dobře, tak prosím, tak ještě dvě. To je taková oblíbená formulace a v tu chvíli je vždycky les rukou, ale máme už jenom asi 20 minut, takže max, takže prosím, zrychleme to už. Ano, děkuju. Tak, určitě pan architekt Koucký tu
otázku, tu odpověď do 20 minut dostane. A omlouvám se, že se vracím úplně na začátek. Minulý strategický plán z roku 2000 hovořil o policentrickém městu. Já jsem se nedávno vrátil po 15 letech, jsem se byl znova podívat do Kronzberku vedle Hanoveru, který se stal malým městem krátkých vzdáleností. Připomínám třeba ostrovní systémy měst v jižním Rakousku. A teď se dostávám k otázce, jo, ještě zmínku. Pan architekt Vích říkal, že u nich ve škole, v základní škole v Praze 1, je jenom asi 6 dětí místních a zbytek těch dětí jsou děti mimo pražských, středočeských, který si tam tatínkové dovážejí. A otázka je, jestli těch cirka 60 čtverečních kilometrů, do kterých se jaksi by mohlo smělo srážet to naše město a které logicky zvyšuje sprol okolo města, těch nocleháren, těch, jsou to Pražáci, nejsou to Pražáci, kdo tam bydlí a grillujou, ale všecko ostatní dělají v Praze. Do jaký míry má, vlastně to reflektuje metroplán, protože slyšel jsem teda pana Makovského, který říkal, že to sražení přinese 50 milionů ročně na externalitách úspory, což je částka jedné tramvaje nebo malé tramvaje. Takže já se vracím k té otázce, do jaký míry je to moderní anebo naopak velice zastaralý systém srážet to město do toho malé Prahy, kašlat na tu velkou Prahu, já to říkám, omlouvám se trošku zjednodušeně, kde by se takovýchto Kronzberků mohlo odehrát vícero a současně ten trend v této chvíli směřuje k vynucené dopravní poptávce, dobře, na kterou současně dořeknu, na kterou současně metroplán nenavrhuje infrastrukturu, kterou de facto přebírá od toho Durdíka. Omlouvám se, jste za časem 2 minuty, omlouvám se. Prosím, pan architekt Koucký bude tak laskav a vyjádří se k tomu. Já tak úplně nevím, co je metroplán, takže já nemůžu tak úplně odpovídat. To bylo asi míněno zkráceně metropolitní plán, jak jsem to pochopil já. Já nemám rád zjednodušující vulgární názvy. A o tom, jestli je Praha policentrická nebo monocentrická, pojďme uspořádat nějakou konferenci a pojďme si říct, jak to opravdu je, protože to je evidentně věc odborného názoru, anebo i neodborného, ale já na to nemám co říct. Já jsem přesvědčen o tom, že to, že si může člověk vybrat školu, do které dá své děti, je opravdu skvělá věc a jsem rád, že jsem to mohl udělat a vozím své dítě do školy, sice jenom na Vinohrady, ne na Prahu 1, ale dělám to a doufám, že to budou dělat ty lidi dál, protože tím se ty školy budou zlepšovat. Vy jste měl otázku tam úplně vzadu, prosím, ano. Dobrý den, Diviš Václav, zajímám se o Dolní Holešovice. V metropolitním plánu, nebo v plánu územním města bylo spojení Holešovic s Karlínem. Dneska se tam objevila varianta druhého mostu, který je posunut o nějakých 500 metrů dál, podle mě bezdůvodně, a druhá věc je k tomu, že to je tam plánovaná tramvaj u ulici Jateční, čím zhorší vlastně veškeré bydlení lidí, kteří tam jsou. Nevidím důvod, aby se to přesunovalo a proč se tahle varianta dělá, když ta první byla dobrá. Už jsme tady ten most, asi jste tu nebyl, my jsme ho řešili, ale jestli se k tomu ještě můžeme v krátkosti vrátit, prosím. Já se možná vrátím k té větě. Všichni tady tvrdíme, že se máme zabývat udržitelnou mobilitou, všichni tvrdíme, že máme preferovat veřejnou dopravu, všichni tvrdíme, že město by mělo být krátkých vzdáleností a že bychom měli používat převážně veřejnou dopravu. To pouze do té doby, než někde řekneme, že pojede tramvaj. V tu chvíli, a to není jenom Jateční nebo kterékoliv sídliště, se dozvíme, že tam nikdo žádnou tramvaj nechce. To je prostě rozpor, který je v současné společnosti a já se k němu prostě neumím vyjádřit. Já jsem přesvědčen o tom, že
síť veřejné dopravy ve městě má být vyvážená, optimalizovaná, že má pokrývat pokud možno to území tak, aby docházkové vzdálenosti byly co nejkratší, a to, že přes pražské mosty, přes městské pražské mosty má jezdit tramvaj, to považuji za naprostou samozřejmost, víc k tomu nemám jaksi co říct. Jestli můžu, tak tramvaj jezdí po nábřeží, není důvod jí překládat k obytným budovám. A tak možná vy ten důvod nevidíte a ti, co zpracovávali ty dopravní generely, ho nějaký vidí, tak pravděpodobně to je někde zdůvodněno, nejspíš v odůvodnění územního plánu, možná by bylo dobré si ho přečíst. Děkuji za odpověď i za váš konkrétní dotaz. Další otázka nebo připomínka nebo poznámka, dámy a pánové? Pokud není, tak samozřejmě jsme se dohodli i s panem Boháčem, že těch pár minut můžeme klidně nevyužít, takže mi jenom dovolte, abych vás ještě informoval o tom, že veškeré dotazy další, které byste měli, které byste vygenerovali z toho dnešního setkání, tak budou písemně vypořádány do 14 dnů a tím tu 30-denní lhůtu, která počíná dneškem, bez problémů stihnete. Z dotazy se můžete obrátit do 20 hodin nebo zítra mezi 10. a 18. na informační kontejner, který je na Vítězném náměstí, jinak můžete se podívat do kempu, kde je návrh toho plánu vystaven vlastně až do konce července. Jinak provoz mobilní podatelny a infopointu by tady měl být až do 19 hodin a jinak prezentace o metropolitním plánu, poslední přednáška je ve čtvrtek od 17:00. Dámy a pánové, ještě jednou děkuji moc, že jste přišli, děkuji za vaše dotazy, děkuji i za ty ostřejší dotazy, protože na takové jednání patří díky, že jsme to udrželi, snad myslím, v rámci nějakých mezí a samozřejmě i všem účastníkům tohoto společného jednání na této straně děkuji za účast a za vyčerpávající odpovědi. Dámy a pánové, díky a naschledanou.